Ahoj, vítejte na Evdrive.cz u našeho dalšího videa. Dneska jsme svědky významného milníku, protože jsme svědky spuštění 300. nabíjecí stanice, respektive 300. nabíjecí lokality u největšího poskytovatele nabíjecích služeb na českém území, a to samozřejmě společnosti ČES, která dnes právě spouští 300. nabíjecí lokalitu, respektive stanici. V obchodním domu Kaufland v Nymburce byla spuštěna klasická rychlo nabíjecí stanice ČES od ABB, která dovoluje maximální výkon 50 kW, má samozřejmě CC, CHAdeMO a ještě 22 kW na AC. No a co se týče spuštění, tak to proběhlo za účasti velmi významných hostů. Byl tady totiž ministr průmyslu a obchodu Karel Havlíček, který deklaroval investice do podpory nabíjecí infrastruktury v Česku na následující roky ve výši více než 20 miliard. Zároveň tady byl šéf ČESu Daniel Beneš, tisková mluvčí Kauflandu a nebo starosta Nymburku. Takže vidět, že této události přikládají pozvaní hosté docela velkou důležitost, protože opravdu 300 nabíjecích stanic je celkem pěkné číslo. Důležité také je, že ve svých nabíjecích stanicích ČES deklaruje a garantuje čistou zelenou energii, to znamená, kdo nabíjí u nabíjecích stanic ČES, tak má garantováno, že pochází z obnovitelných zdrojů pomocí certifikátů. Samozřejmě stejně to mají i ostatní poskytovatelé na našem území, ale je to velmi významný krok tak, abyste měli pocit, že elektromobil je celkově opravdu čistá mobilita a není to jenom o nějaké deklaraci, která je potom vyjde na prázdno. Není bez zajímavosti, že ČES je nejenom největším poskytovatelem nabíjení v Česku, ale údajně i ve střední Evropě. A do 5 let deklaruje, že chce mít více než 1000 nabíjecích míst. A už nyní může nabíjet souběžně více než 600 elektromobilů. Vzhledem k tomu, že jich po českých silnicích jezdí necelých 10 000, tak si myslím, že to je docela dobrý výkon. A všichni, co tvrdí, že není kde nabíjet, tak je vidět, že na tom není úplně moc pravda. Tolik tedy spuštění 300. nabíjecí stanice ČES u Kauflandu v Nymburce a já se na vás budu těšit u dalších videí. Vidíte, že nabíjení je tady testováno na vozu Škoda Enyaq iV a samozřejmě BMW i3. Takže tady s tím pohledem na tyto auta se rozloučíme. Mějte se hezky a těším se u dalších videí.